Ahoj, děti, jsme na straně 14 nalepsané a 14 a podíváme se na druhé cvičení. Pojďme si přečíst zadání, to zvládnete samostatně. Chvíli počkám. Počítej a napiš. Ale tohle je nějaká nová tabulka, totiž tady vidím o dvě více. Jo, v prvním cvičení jsme si to vysvětlovali. Co to vlastně znamená? O dvě více. Takže když je tady o více, tak my k tomu, co máme, ještě přidáváme. Když, něco, když přidáváme, tak to znamená, že budeme přičítat plus. A když je tady o dvě více, tak budeme přidávat dvě. Tak máme jednu a máme zjistit, kolik je o dvě více. Čili mám přidat dvě já si to tady dopíšu, plus 2 a to se rovná 3. Takže o 2 více než 1 je 3. 3 a kolik je o 2 více? Plus 2 rovná se 5. Takže 5 je o 2 více než 3. 7 plus 2 rovná se 9. Zjistil jsem číslo, které je o 2 více, o 2 větší, než 7. Tak a tady 10 plus 2 rovná se 12. 12 je o 2 více než 10. Tohle sem nepatří, tohle byla jenom taková moje pomůcka. A zkusíme ještě druhý sloupeček. Je tady o více. Budu přičítat. Budu přičítat kolik? O 4 více. 4. Takže které číslo je o 4 více, o 4 větší než 10? Zjistím to jednoduše. 10 plus 4 rovná se 14. 2. Kolik je o 4 více? Jak to zjistíte? 2 plus 4 rovná se 6. Zkuste to se čtyřkou. O čtyři více. Jaký příklad počítáte? 4 plus 4. Rovná se 8. A teď už si počkám jenom na výsledek. Číslo, které je o 4 více, o 4 větší než 6. Ano, děkuji. 6 plus 4 rovná se 10. Tak rychlé vysvětlení. Co budete dělat tady? O pět více. O více znamená přidávat, přičítat. O pět plus pět. No a tady to nechám na vás. Přerušte si video. Za chvíli se vrátíme a porovnáme řešení. Výborně. Tak, jak jste tady počítali? Pět plus pět. 10, 10 plus 5 rovná se 15, 0 plus 5 rovná se 5 a 1 plus 5 rovná se 6. V posledním sloupečku jste si nejdřív řekli, co budete dělat. O více přičítám, o 3 více plus 3. Takže výsledky 10, Jenom výsledky mě říkejte. 7, 13, 8. Fajn. Tak porovnáme s tímto řešením. To je nějaké moc veliké. Tak takhle zmenším. Pro jistotu 3, 5, 9, 12. Ano. 14, 6, 8, 10. Fajn. A teďka to, co jste dělali sami. 10, 15, 5, 6, ok, 10, 7, 13, 8, fajn. Tak, o více, o více znamená přičítat a vždycky přičítat to číslo, o kolik je to více. O dvě více, o čtyři více, o pět více. O tři více, plus dvě, plus čtyři, plus pět, plus tři. Pochopili? Fajn, bezvadný. A ti, co si ještě nejsou jistí, nevadí. Určitě to není poslední cvičení.